V Moravských Knínicích byla v pondělí 28. listopadu zahájena výstava paličkovaných krajek kuřimského kroužku při Domu dětí a mládeže. Výstava zde v Moravských Knínicích se uskutečnila v zasedací síni obecního úřadu. V minulosti tyto výstavy byly v malém sálu kulturního domu v Kuřimi, jenže ten už je déle uzavřen a v Kuřimi nejsou podobné prostory k dispozici pro tento adventní čas. V kuřimském klubu Kotelna jsou stále nějaké jiné akce, které by výstavy narušovaly. Druhá část téže výstavy paličkovaných krajek, ale menší, byla v kuřimské knihovně v témže termínu jako zde v Moravských Knínicích. Můžete se na koláž zde vystavených prací nyní podívat. Dovolte mi, abych vás přivítala na zahájení výstavy paličkované krajky. Pomalu se tato výstava stává tradicí. Tak jako před minulých výstavách je naší snahou v době, kdy je advent a jsme všichni ochotní nasávat takovou tu krásnou vánoční náladu, klid a pohodu, i naše výstava má stejný záměr. I my vás chceme potěšit a přispět k vánočnímu žití ve městě. Doufám, že se nám to podaří. Smyslem naší výstavy také je dokázat nebo přesvědčit vás, že krajka, a zvláště paličkovaná krajka, patří do dnešní, moderní, trochu uspěchané doby. Že pěkný obrázek zkráští váš domov, paličkovaný šperk moderně zkráští váš oděv a přispěje paličkovaný dárek, udělá radost vašim nejbližším. Nemohu zapomenout, než zahájíme výstavu, poděkovat těm, kteří nám pravidelně pomáhají při realizaci. Je to především Dům dětí a mládeže, zvláště jejich ředitelka paní Iva Zejdová, která je takovou dobrou duší každé naší výstavy. A potom je to vedení města Kuřimi, které nám přispívá tím nejdůležitějším, to jsou finanční prostředky. Všem moc krát děkujeme. A nemohu zapomenout poděkovat i těm našim nejbližším, těm druhým polovičkám, kteří sem přijdou a přestihu nám postaví nazdobit a upravit tak, aby se vám to líbilo. V hudebním doprovodu výstavami je použita zvuková nahrávka moravskoknínického pěveckého sboru Vrabčáci.